Torčus Bando, ještě předtím, než skočíte na časové značky a podíváte se na to, co v dnešním novinkovém mixu budeme tematicky probírat, tak vás poprosím vyslechnout tady ten úvodní monolog, tuhle úvodní řeč, protože máme hashtag novou spolupráci, ano, placenou spolupráci, kde se podíváme na zoubek dalšímu vydávání De Agostini a to v podobě komiksového kompletu o Batmanovi. Jsem si 100% jistý, že minimálně někdo z vás alespoň o jednom z těchto kompletů slyšel. Většinou jde o sbírku těch nejzajímavějších a nejlegendárnějších příběhů, ať už je to třeba z pozice Marvelu, Spidermana nebo teď právě nově Batmana. Tahle kolekce se plánuje na 80 čísel, opět platí, že se tu vyzobou ty nejdůležitější příběhy a taky platí, podobně jako u minulých kompletů, že i tentokrát vám hřbety dají postupně obrázek, který potom v knihovně samozřejmě vypadá epesně. K tomuhle kompletu samozřejmě na úvod dostáváte nějaký propagační materiál, který vás seznámí se samotnou kolekcí, seznámí vás s nějakými informacemi, základním infem o Batmanovi, o komiksech, o tom, co od tohoto kompletu očekávat. Na zadní straně najdete informace o předplatném a jak to tak bývá u těchto kompletu, kde je více knížek, tak předplatné se zkrátka dobře vyplatí. Nejenom kvůli těm dárkům, kvůli těm bonusům, který jsou podle mě docela cool, ale hlavně kvůli tomu, že na každém jednotlivém komiksu ušetříte, což je samozřejmě vždycky hrozně příjemný. Tak můžete skočit na samotné webovky, dole vám nechám odkaz, tak určitě na klikněte, s tím, že když potom zadáte osobní kód Batman Toren, všechno velkým, tak získáte nějaký dárek navíc. Což, jak už tady jedno padlo horste, se extrémně vyplatí. Je teda nutno podotknout, že v tomhle kompletu se nachází a pravděpodobně nacházet budou některé z komiksů, které u nás už v češtině vyšly, takže nepůjde vždycky o nové, zatím nevydané, případně exkluzivní komiksy. To se třeba týká hned úvodního dvojčísla, kde právě máte rok nula, což je samozřejmě ten známý příběh od Scotta Snydera, ten, který představil světu sovičky, sovičky tribunál. V tomhle konkrétním dvoudílném příběhu se Scott Snyder společně s Bruceem vrátil zpět do minulosti, do Gotemu a ukáže vám, že tohle prohnilé město má skutečně spousty tajemství, které ještě nevyplynuly na povrch. Mimochodem, srovnával jsem tuhle novou edici komiksu s tou starou verzí od krve a musím říct, že tam vlastně nedošlo k nějakým změnám, k nějakým překladovým změnám. Teda až na nějaké drobnosti, kdy třeba v původním vydání je inkerování, zatímco tady je třeba in ghost, ale to jsou takový detaily v tiráži a neovlivňuje to přímo ten překlad samotného komiksu. Ale z toho, co jsem měl možnost pročíst, je možný, že v budoucích číslech nějaký změny budou. U příběhu, který u nás vychází poprvé, je super, že tu máme nějaký bonusy, většinou je tu i nějaký vhled do toho děje, abychom se zorientovali a aby třeba i nový čtenář se úplně nestrácel. V tomhle ohledu ten komplet splňuje účel a pro nováčky, případně pro lidi, co nemají tolik načteno, je to vlastně dost ideální čtení, takže za mě velká velká paráda. Takže jo, pokud si ještě před novým filmovým Batmanem, který vstoupí do kina na jaře příštího roku, chcete tuhle postavu trošičku představit, trošičku víc o ní zjistit a načíst takový ty nejdůležitější komik alespoň v té historii Batmana, tak určitě tenhle komplet je pro vás. Ještě jednou připomínám, že pokud si na stránkách De Agostiny předplatíte tenhle komiksový komplet s Batmanem, tak můžete zadat kód Batman Toren a získat nějaké dárky navíc. No a pokud vás Batman a komiksy nezajímají, případně nemáte zájem, tak mě osobně pomůže, pokud mi chcete pomoct, když jenom kliknete na ten odkaz. Nic víc, to stačí, to vygeneruje samozřejmě nějaký zájem, společnosti zjistí, že jo, my diváci klikají na ty odkazy a díky tomu mu budeme přihrávat další a další spolupy práce. A co si budeme povídat na YouTubeku, jsou tyhle věci docela potřeba. Takže pokud chcete pomoct, let's fucking go. Tak jo, dámy a pánové, bez dalších protahování se pojďme podívat na první zprávičku, kterou vám udělám radost, protože se budeme bavit o Spidermanovi No Way Home, tedy bez domova. Prosím vás, zvykněte si na ten název, budeme to tady říkat často. Každopádně, co nového víme o Spidermanovi? No, nebudou to úplně pozitivní zprávy, alespoň pro některé. Ukazuje se totiž, že jedna z teorií, velice oblíbených teorií, asi nebude úplně pravdou. Bavím se tu o Charlie Coxovi, o Derde o Metu Murdochovi, který by se z Netflixovského seriálu Daredevil měl samozřejmě podívat do Spider-Man No Way Home. Hromada fanoušků si to přála, hromada indicí tomu nasvědčovala, ale nakonec se to má trošičku jinak. Ukazuje se totiž, že ten probíraný, velice diskutovaný záběr z prvního traileru na No Way Home, který jsem řešil i já sám ve svém vlastním videorozboru, tak neobsahuje cameo či přítomnost herce Charlieho Coxe. Zjistili jsme to díky šikovným fanouškům, kteří natočili tenhle nový trailer v IMAXu a pokud nevíte, tak IMAX celkově má jak do stran, tak do výšky trochu větší plátno, trošku větší obraz. Díky tomu ten film samotný má trošičku širší záběr a právě díky tomuhle natočenému záběru a šikovnému fanouškovi z kina jsme zjistili, že tenhle obličej rozhodně nepatří Charliemu Coxovi. Rozhodně tedy v téhle scéně nejde o Daredevila, nejde o Meta mordoka, který by házel na stůl nějaký lejstra, nějaký papíry a který by vysekával Petra Parkera z problémů. To samozřejmě nemusí znamenat, že se Charlie Cox vůbec neobjeví v tomhle filmu, ale potvrzuje se to, co jsem říkal i já sám, že ta postava zkrátka dobře není on. Nechci se nějak kasat, ale jsem opravdu rád, že jsem měl pravdu, že se ukázalo, že tenhle člověk skutečně není Charlie Coxem, protože už tehdy v tom vzdálenějším záběru mi úplně ta stavba těla neseděla k tomu, jak známe herce právě z Derdevila. Tím pádem se tady omlouvám fanouškům, kterým jsem možná zkazil radost. Na druhou stranu, jak jsem tady podotknul, sice není v téhle scéně, tak jak jsem říkal v rozboru, ale zároveň to nemusí znamenat, že v tomhle filmu nebude vůbec. Třeba si ho šetří až do samotného filmu. To samozřejmě ukáže až čas a taky premiéra, která je stále stanovena na Vánoce příštího roku, lépe řečeno na december. Od síťole zase pojďme podívat do vakandy a podíváme se na jedno dost blbě utajený cameo, který asi teďkom díky fotografiím je propálený. Podotýkám, že půjde o možný spoiler, podotýkám, že tu budou spoilery i na Black Widow, případně na Falcona s Winter Soldierem, takže když tak jenom na vlastně nebezpečí a pokud nechcete tohle vědět, tak přeskočte na další zprávičku, dole máte časové značky. Nicméně na těch fotkách se ukazuje, že během natáčení byla přítomná. Na herečka Julia Louis Dreyfus, která hrála v Black Widow a právě ve Falconovi Val, tedy Valentínu Alegru de Fontaine. Black Widow se objevila v potitulkové scéně, kde jsme zjistili, že má nějakou společnou historii s Jelenou, která potom teda i Jeleně řekne, že její cíl by měl být hokaj, protože on může za Natašinu smrt, což samozřejmě není pravda, ale se hraje to nějakou roli v hokajovém seriálu. No a její druhý výskyt ve Falconovi nám potom naznačil, že nabrala do svých řad, dost možná do nějakého temnějšího týmu možná nějakých temných Avengers, nabrala Johna Volkra, tedy US agenta. No a i když zatím můžeme pouze teorizovat nad tím, co by přesně její přítomnost měla znamenat ve druhém Black Pantherovi, jestli vůbec jde o natáčení Black Panthera, protože Marvel sám o sobě natáčí během jednoho času, během nějakého jednoho období, třeba i tři různé projekty, vyz nějaký filmy nebo seriály. Takže v tomhle ohledu možná může jít ještě o přítomnost v nějakým jiným projektu, ale z toho, co ten Twitterovský účet, který pousnul tuhle fotografii, sdělil, tak to vypadá, že jde opravdu o kulisy Black Panthera, že jde o Wakandu Forever. Už takhle ten film působí dost robustně, takže těžko říct, jestli by ta val už tam nebyla navíc, protože už takhle opravdu je tam toho hromada, včetně nějakého předávání pochodně Black Panthera, včetně toho konfliktu s Atlantídou, včetně samotného Namora a tak dále a tak dále. Takže těžko říct, jestli to nebude úplný binec a jestli teda náhodou nepůjde spíš o natáčení scény do nějakého jiného projektu. Tohle všechno se zatím neví, tohle všechno se brzy snad rozlouskne, ale je potřeba teda vědět, že val se brzy v nějakém projektu objeví. A dost možná to bude právě ten Black Panther. Pak tu máme na skladě jednu spekulaci, které upřímně zatím tolik nevěřím, protože vychází ze dvou zdrojů, ze dvou serverů, který zatím nemají pro mě osobně takovou hodnotu jako třeba jiní, ale na druhou stranu je potřeba to tady zmínit, je potřeba to říct, takže jo, pojďme se do toho pustit. Je teda opět potřeba říct, že tu asi půjde o spoilery na seriál What If a na seriál Loki, ale jenom takové mírnější a případně teda je možný, že se tu odhalí nějaký překvápko pro druhého doktora Strange. Takže opět, pokud byste nechtěli, tohle překvápko zjistit, tak můžete skočit na další zprávičku. Ale hádám, že vy ty informace prostě chcete, takže nikdo přeskakovat nebude, že ano. No, pojďme se na to podívat. Doktor Strange 2 sám o sobě budí obrovský, ale obrovský očekávání, protože skutečně se na to nabaluje hromada kamejí. Nepamatuju si na film vedle No Way Home, který by zbuzoval takovou pozornost a kolem kterého by se točilo tolik různorodých zpráv. Ano, v No Way Home máme různý Spidermeny, máme tam samozřejmě nějaký záporáky, ale co se týče doktora Strange, tak tam se nemluví pouze o Nějakých hrdinech, o záporácích. Tam se mluví o alternativních hrdinech, o alternativních záporácích, o přeskakování what-if animovaných postav právě do doktora Strange, do hrané podoby. Spekule se tam o hromadě různorodých herců, kteří ani v MCU nebyli a kteří třeba v minulosti mohli být v MCU. No zkrátka, dobře, ty zprávy kolem Multiverse of Madness působí fakticky madness. Působí naprosto šíleně, velkolepě a těžko říct, co na nich je vlastně ve výsledku pravda. Z nových informací se totiž tvrdí, že Sylvie a Mébius ze seriálu Loki by se měli objevit v tomhle filmu. Nespecifikuje se, jestli půjde o nějakou důležitou roli, vedlejší roli nebo čistě nějaký pomrknutí, nějaký cameo, ale skutečně jak Sylvie, tedy varianta Lokiho, tak Mébius, nový nejlepší přítel Lokiho a zároveň člověk, který touží po vodním skútru, tak obě dvě tyhle postavy by se u udajně měli objevit právě v Doktoru Strangeovi dvojce. S touhle informací přišel Designer Show, který teda ano, sem tam projevuje nějakou kredibilitu s tím, že odhaluje zprávy, které jsou potom později proměněny v nějakou pravdu. Na druhou stranu má na kontě i hromady nějakých přešlapů, hromady nějakých jako fake news, takže v tomhle ohledu těžko říct, je to takový pade na pade. No a druhá informace, tak s tou přišel One Take News, kterýmu věřím trošičku víc, protože ten už v minulosti propálil nějaký věci týkající se vod i v případě samotného Lokiho, takže v tomhle ohledu bych mu věřil o něco více než prvnímu zdroji. A One Take News přichází s informací, že temný doktor Strange, který teď byl ve čtvrté epizodě What If, téhle animované antologie, tak ten by se taktéž měl objevit v Multiverse of Madness. Tuhle zprávu potom potvrzuje a přitakává k tomu i redaktor Daniel RPK, který je docela uznávaným novinářem, docela uznávaným insiderem, který pravidelně přichází s nějakýma líkama, takže jo, tady to vypadá, že by se to skutečně mohlo uskutečnit. Jeliko What If má být součástí kanonu, jelikož What If se má nějak propsat do našeho MCU světa, a teď, když se otevírají multiverzi, tak to opravdu může být obrovský binec, tak mi dává docela smysl, kdyby tady v tomhle filmu chtěli ukázat nějakou temnější verzi doktora Strange. Takže o tomhle bych docela i věřil. Ono se to nezdá, ale film samotný je tady docela za chvilku, protože premiéra je stanovena už na 25. března, marce příštího roku, což je jenom pár měsíců, a zatím o tomhle projektu nemáme žádný oficiální info, žádný oficiální materiály, žádný plagáty, žádný záběry, žádný fotky a jsem strašně rád, že to takhle zatím je, protože opravdu ten film zbuzuje nějakou auru tajemství, má kolem sebe hromady nějakých otazníčků a mě hrozně baví ta skutečnost, že o tomhle filmu takřka nic nevíme. Takže doufám, že minimálně do premiéry Spidermana nebo minimálně do premiéry Eternalu, což bude za nějaký cca měsíc a půl, takže Dr. Strange nebude nic odhalovat, protože zatím je to hrozně příjemný a osvěžující těšit se na film, o kterém zatím skoro vůbec nic nevíme. Teda doufám, že že to takhle necítím jenom já, že to třeba takhle vnímáte i někteří vy, kteří třeba nějakým způsobem jsou rádi, když co nejvíc překvápek si ten film schovává přímo až do kina. Tak určitě dejte vědět, jak se k tomu nestavíte, ale jo, musím říct, že doktor Strange 2 vedle Spidermana je pro mě rozhodně ten nejočekávanější projekt a může to být fakt velká pecka. Tak snad se to samurai mimo povede a snad to bude nářez. Co je ohromující nářez, tak to je příchod shang do kina. Já jsem strašně rád, že jsem se takovým způsobem spletl, ať už kvalitou toho filmu, ať už právě tím, co tenhle film bude znamenat pro MCU, tak právě tím, jak se mu bude dařit nebo naopak nebude dařit v box office, tedy v kinech, v pokladnách kin. No a jsem strašně rád, že jsem se na všech třech frontách spletl a ukazuje se, že Shang-Chi je opravdu střela do černého. Během otvíracího víkendu to vypadalo, že Shang-Chi bude otevírat za nějakých 30 až 40 mega. Každý týden se tyhle predikce zvedaly a zvedaly a zvedaly, až nakonec Shang-Chi otevřel podle původních odhadů za nějakých 71 milionů amerických dolarů. Nakonec o den později se ukázalo, že to bylo ještě o kousíček víc, tedy 75 milionů dolarů, což je opravdu na neznámou postavu, ano ve známém světě, ale rozumíme si, opravdu excelentní výkon. Když si vezmete, že Black Widow, oblíbená postava, rozlučka s ní naposled se ukáže, otevřela za nějakých 80 mega, tedy pouze o 5 mega víc. A ano, byla tam ta Disney Plus premiéra, ale rozumíme si, kino je kino. Tak v tomhle ohledu opravdu jde o velký úspěch a podle mě ani u Marvelu netušili, jak tenhle film pro ně bude důležitý a jak ten film vrátí nějakou víru kinařů v to, že se lidi budou vracet zpátky do kina. Aby toho nebylo málo, tak Shang-Chi potom ještě za další den, tedy za prodloužený víkend, který mají v Americe, přidal dalších necelých 20 mega, tím pádem za 4 dny nazbíral 94 a vypadá to, že by se teoreticky jen v Americe mohl podívat za hranici 200 milionů, což se mimochodem letos nepovedlo žádnému filmu. Ve světě ty čísla zatím nejsou tak velký, vypadá to, že ve světě zkrátka dobře ta korona trošičku omezuje ty lidi o něco více než teď momentálně v Americe. Každopádně důležité je to, že shang na sebe vydělá pouze v kinech, že shang není komerční průšvih, že shang na sebe nabaluje skutečně velice pozitivní auru a vypadá to, že třeba i u diváků a kritiků je velice oblíbený. Když se podíváte na nějaký různý score, na nějaké ratingy, tak zjistíte, že to skutečně všechno je v hodně vysokých číslech. Můžeme si o shang myslet cokoliv, můžeme ten film nemít rádi, ale ten film svým způsobem zachránil kina. Minimálně teď pro tohle období zachránil kina a myslím si, že i kdybyste ten film nenáviděli, tak je je důležité mu uznat tuhle věc, uznat mu, že skutečně nějakým způsobem tohle nakopnul a že konečně nějakým způsobem i vlil pozitivní energii do budoucnosti kin jako takových. Což je podle mě nesmazatelný úspěch a něco, co jsem fakt ještě těch pár týdnů dozadu vůbec nepředpokládal. No a když jsme tady na tom pozitivním vibu, když jsme tady na té pozitivní vlně, tak pojďme ještě chviličku setrvat a pojďme se podívat na to, jak vlastně Shang-Chi měl velice pozitivní efekt i na další film, na velice očekávaný film, a to je. Venom. Druhý Venom se totiž podívá do kin o něco dříve. Ano, relativně krátce poté, co Venom přesunul svou premiéru na 15. října, 15. oktobra a ještě nějakou dobu dozadu to vypadalo, že skutečně se přesune až na příští rok, což samozřejmě by pro fanoušky bylo dost bolavý, tak teďkom skrz právě úspěch shang skrz to, že lidi chodí na komiksovku do kina, tak Sony si očividně věří, Sony nechce vůbec ztrácet čas, nechce vůbec riskovat pozdější termíny a rozhodlo se, že druhého Venoma pošlou do kina o 14 dní Dříve, minimálně teda v USA, k tomu se ještě dostaneme. A druhý venom si odběde svou premiéru nově v USA 1. října, 1. oktobra. Takže o dva týdny dříve, než bylo původně v plánu, teda potom posunu. No, co se týče České republiky, když se podíváte, pořád nemáme od distributora nějaký info. Pořád to vypadá, že oni sami neví, jestli se to bude posouvat nebo ne. Dost možná furt pro nás bude platit až do 15. října 15. oktobra. Těžko říct, na tohle si budeme muset počkat, až sami budou chtít tuhle informaci sdělit až sami se budou chtít o tohle podělit. A zatím skutečně můžeme říct, že pouze v Americe je toho 1. října, 1. oktobra. Uvidíme, co zbytek země, ale pokud se nebudou hýbat ty data někde jinde, tak si myslím, že se to nebude hýbat ani u nás. No a mimochodem, pokud nechodíte ke mně na Instagram na novinkový Mix Plus, kde vám to určitě doporučuji, protože tam je hromada jiných zpráv, které se sem do videa nevlezou, tak tam už jsem dřív zmiňoval, že tenhle film má oficiálně potvrzený rating a bude to PG-13, tedy u nás pravděpodobně od 12 let. Let a víš. Bohužel opět se potvrzuje to, co jsem říkal měsíce a měsíce dopředu a přišlo mi fakt vždycky komicky, že mnozí říkali, že to určitě bude Erko, tak se teď ukazuje, že to Erko opravdu nebude, že to bude rodinný film a budou na to moc jít vlastně jakýkoliv pubertáci, jakýkoliv náctiletí a rodinky budou moc vzít své děti, teda nad 12 let. I když se teď mohlo zdát, že Sony se rozsvítilo, že vlastně posunula Venoma o něco dříve, tak na druhou stranu taky posunula krotitele duchu odkaz, ten dílo, o jsme se bavili v minulém mixu, kde jsme probírali ty první reakce, které byly vyloženě nadšený z toho Cinemakonu. A tam teda bohužel se tenhle film ještě o týden posunuje dozadu, čili teďkom nově krotitele duchu uvidíme 19. listopadu, 19. novembra. No a pak tu máme i Paramount, který teda se úspěchem shang nenechal nějak opít a své dvě největší značky, tedy Top Gun a samozřejmě Mission Impossible, taktéž odsunuje. Co se týče Top Gunu, toho jsme se původně měli dočkat už letos v novembru, letos na podzim, ale bohužel ten film se nyní odsunul až na 27. Pátý, 27. května máje roku 2022. Takže druhý Top Gun s podtitulem Maverick s Tomem Cruisem bohužel až v příštím roce. Tenhle datum původně patřil 7. Mission Impossible a jak teda si dokážete asi odvodit, tak i tenhle film byl odsunutý, posunul se taky bohužel z toho května z máje až na září, tedy september příštího roku. Tam mi to ale dává docela smysl, protože ještě v minulém mixu jsme řešili nějaký kaskadérský kousky, ještě jsme tam řešili, jak ten vlak zhodili z toho útesu a vypadalo to, že zkrátka dobře rozhodně nemají dotočeno a rozhodně čeká ještě docela dlouhá postprodukce. Takže bylo vidět, že skrz ty pauzy, skrz tu koronu by to asi stejně úplně nestíhali ten film dát dohromady, jelikož se pořád ještě točí. Takže v tomhle hledu ten odsun asi byl předpokládaný, ale to samozřejmě nemění nic na tom, že je to dost mrzutá zpráva. Pak tu máme i poslední nějaký odsun na to Jackass Forever, který se měli objevit už letos na podzim. Závěrečný díl tady těch bláznů, kteří dělají různé nevyloženě kaskaderské kousky, občas i dost jako nechutné kousky a ubližují si na zdraví. No a Jackes se teď nově objeví 4. února, 4. februára roku 2022. Takže jo, i když vidíte, že některé filmy se posunou trošičku blíž, tak naopak hromady filmů se naopak odkládají a naopak se úplně tomu nevěří. Tak uvidíme, kdo nakonec se bude smát, uvidíme, si třeba Paramount díky tomu nevyhraje, protože v příštím roce už asi budou ty kina úplně v pohodě, alespoň tak nějak jako jsou ty předpoklady a všichni v to doufají. Zatímco co ten letošní rok je pořád ještě tak trochu experimentální, ještě tak trochu se jako úplně neví, co přesně bude a jak to celkové bude i se samotnou koronou. Tak já držím palce, doufám, že ty filmy nebudou hořet jak papíry a že skutečně každý jednotlivý z nich vydělá. Přeju to úplně každému filmu, protože každý z těch filmů si zaslouží a skutečně navrátí nějakou víru v ty kina. A jelikož Kina miluju, je to asi moje druhý nejoblíbenější místo na světě, tak, tak doufám, že to tak bude a že všechno bude v cajku. Co snad bude v cajku, tak druhý ročník DC Fandom. Určitě mnozí z vás ještě pamatují ty dozvuky toho minulého ročníku, toho prvního experimentálního ročníku, kde jsme teda společně na memstreamu na Twitchi, tak jsme vlastně streamovali tu několika hodinovou akci, kde jsme vlastně společně vy jako diváci v chatu a já jako ten člověk, který to streamoval a který tam měl tu kameru, tak jsme společně prožívali ty první ukázky na Suicide Squad, ty první trailery na Batmana a celkově jsme se tam jako neuvěřitelně hypovali z každého jednotlivého oznámení. No a proto samozřejmě nás všechny teď docela hypí, že letos má být druhý ročník, bude to 16. oktobra, 16. října, je to tedy druhá akce a tentokrát naštěstí to nebude jenom na jejich stránkách, ale budeme to moc vlastně restreamovat přímo z YouTube, což je samozřejmě super a ulehčí to, co se týče nějakého streamování, docela dost práce. Co se týče samotného ročníku, co můžeme očekávat, tak DC Fandom teďkom vydalo kromě prvního plagátu, který ale je naprosto odporný, jakože fakt naprosto odporné. vypadá to jak nějaká fanouškovská práce lidí, co se teprve učí s Photoshopem, fakt katastrofa ten plagát. Na druhou stranu vydali i moc pěkný spot na YouTubeku, taková jako rychlá střihová práce, která podle mě vypadá vizuálně moc pěkně a dokáže krásně vás napumpovat tou energií. To už je o něco lepší, to vám když tak nechám odkaz dole, mrkněte na to. No ale co se týče teda samotného programu, tak asi se nejedná úplně o velký překvápka, protože takový ten rooster, ten obsah, tak ten slibuje tyhle věci. Máme se určitě dočkat dalšího traileru na Batmana. Oni říkají trailer, ale dost možná to bude i samotný teaser. V tomhle ohledu samozřejmě očekávání na maximum. Taky se máme dočkat úplně prvního teaseru na Black Adama, což je samozřejmě ten antihrdina, který ho si stříhne The Rock. Ve formě nějakých sneak peeků se máme těšit i na dvojku Aquamena, dvojku Šezema a taky samozřejmě filmového Flashe. U toho Flashe jsem trochu překvapen, že nedostaneme první teaser, že dostaneme zase takový ten sneak peek z natáčení, podobně jako třeba Minulý rok na DC Fandom tu Suicide Squad. Tady jsem trošku zklamaný, se přiznám, tam už opravdu se myslel, že budou plnohodnotné záběry. No, každopádně, dál se má objevit Peacemaker, tedy ten spin-off ze Suicide Squad, který opět točí James Gunn. A kromě tohoto serošu se máme dočkat i nějakých prvních konceptů na seriály Batgirl, Blue Beetle a samozřejmě i na seriálové Green Lanterny. Dále se objeví ty Super Zvířata DCčkovský, Superman's Lois, Flash, Supergirl, Batwoman a Star Girl ze CW. Objeví se samozřejmě Doom Patrol, Titans, což jsou projekty z HBO Max. Taky bychom měli dostat nějaký další odhaleníčko kolem Batman Caped Crusader, což je samozřejmě ten anima, který by měl navázat alespoň duchovně právě na ten nejslavnější The Animated Series Batman. Dále se objeví nové série Young Justice, Harley Quinn a samozřejmě tam budou i nějaký herní oznámení typu Gotham Knights, Suicide Squad, Kill the Justice League a pochopitelně DC Fandom slibuje i nějaké dosud neoznámené věci, nějaké novinky. Takže dost možná nějaký nový film, nový seriál, nová hra, prostě nový něco což samozřejmě vždycky hrozně potěší a tyhle překvápka jsou na těchto akcích, na těchto konferencích zdaleka to nejlákavější. Tak mi určitě do komentářů napište, na co se nejvíc vy těšíte na DC Fandom, jestli plánujete sledovat, případně jestli opět se stavíte ke mně na stream, na Twitch a jestli to budete společně se mnou a společně s dalšíma fanouškama sledovat a společně prožívat a hypovat, protože minule, minule to byl jeden z nejúžasnějších zážitků, který jsem za celou svou kariéru zažil a to fakt nekecám a bylo to prostě hrozně super, tak doufám, že to letos bude minimálně dobrý. Mimochodem, mám tu ještě takový trio úplně pidiaturních zpráviček týkající se právě DC, kdy právě teda Peacemaker ten postnul první nějaký oficiální plagát, kde teda vidíme jeho auto a právě zdviženou ruku, s tím, že teda se láká na to, že skutečně na DC fandom bude ten první trailer. Kolem té premiéry je pořád tak nějak veselo, protože se spekuluje, že by to opravdu měl být ten leden, ten január, ale zatím z nějakých oficiálních kanálů tohle není přislíbeno. Tak dost možná právě na tom DC fandom se dočkáme toho potvrzení. James Gunn mimochodem potvrdil, že Peacemaker je tak trochu dvojka Suicide Squad. že to je tak trochu pokračování a i když je to označeno jako spin-off, tak on to vnímá jako přímý pokračování. Dost možná to říká z toho důvodu, že ví, že žádný Suicide Squad dvojka po tom finančním neúspěchu v kinech nebude, dost možná to prostě říká proto, aby jako nějakým způsobem ubezpečil fanoušky, že se stále pokračuje, ale dost možná to je i proto, že si myslí skutečně od srdce, že to má svým způsobem takovou velikost jako třeba Suicide squad. Tak uvidíme ale z dřívěžka nám slíbil, že Peacemaker se tady bude snažit být trošičku víc lidský. Trošičku víc se mu budou chtít ponořit jako do nitra, aby ho diváci pochopitelně viděli v trochu jiných barvách. Protože v tom Squad si se byl zábavnou postavou, ale na druhou stranu neúplně postavou, které byste fandili. Obzvlášť po tom, co všechno v tomhle filmu udělal, že A... Ah. Pořádně to bolí. To druhý režisér David F. Sandberg potvrdil, že jeho šezem pokračování Fury of the Gods je dotočeno. Postnul právě nejdřív klapku, pak teda teda samotnou fotografii, kde vidíme rozbořený barák, takže dost možná se bude útočit na šezem family členy. A celkově to vypadá, že tohle natáčení proběhlo bez nějakých potíží, bez nějakých problémů a David F. Sandberg, který potvrdil, že skutečně má hotovo. Teďkom se film přesune do postprodukce, teďkom se bude makat na digitálních tricích a bude se to stříhat, zvučit a tak dále. S tím, že ale opravdu u tohoto filmu, speciálně u dvojky šezema, absolutně nechápu ten datum premiéry. Ten film už je natočený, ale stejně ten film má premiéru až v roce 2023. Zatímco třeba takový Aquaman se teďkom teprve začal natáčet a má premiéru o půl roku dřív než Shazam. No prostě tohle mi úplně hlava nebere, chápu, že oni tam mají nějaký ty svoje sloty, potřebou to nějak jako prostě mít za sebou, ale tohle mi přijde takový nešťastný, že místo toho bych odsunul nějaký film z toho příštího roku a vyměnil to právě ze Shazamem. Pokud jako nechtějí samozřejmě ten rok mít plný DC projektu, tak klidně něco odsunou, ale tohle mi úplně nedává smysl. Navíc Shazam nebude tak náročný na digitální triky, efekty a td. jako třeba ten Aquaman, takže no, jsem z toho trochu jelen. Jestli někdo z vás má nějaký vysvětlení, tak určitě mi něco napište, nějakou svou teorii, ale já, já tohle opravdu nechápu, protože takhle ten film bude opravdu hodně dlouhou dobu v šuplíku a to si myslím, že nebude úplně dobrý. No a když už jsme nakousli toho vodního playboye, tak taky si musíme samozřejmě znovu říct, protože už jsem to řešil ani na Instagramu, že James Von, režisér Aquamena, postnul první dvě fotografie, vlastně první tři fotografie právě ze dvojky Aquamena s podtitulem The Lost King dom, kde se taky spekuluje o tom, že tam bude to království, ve kterém právě bude ten válečnický národ, proti kterému bude Atlantida bojovat. Podstatný je to, že vidíme Arturův nový kostým. Teda, teďko asi pravděpodobně pořád vidíte ten starý, který má jenom nějaké nepatrné změny oproti tomu kostýmu z jedničky, to je tenhle typický komiksový královský oblek, ale kromě něj uvidíme i výrazně méně barevnější stealth suit. Pokud nevíte, co je stealth, tak zkrátka dobře nějaký utajný, to, co většinou používají třeba špioni, ti, co někde jako v pozadí zabíjí různé přátelé a podobně. No a Stealth Suit je hodně inspirovaný právě komiksovým oblekem z 80. let. Tenhle kostým se nazýval prostě Blue Suit, takže modrý kostým podle té barvy a jde vidět, že ta inspirace tam skutečně je, akorát pochopitelně ty barvy nejsou tak výrazný, nejsou tak křiklavý, protože by to asi působilo trošku divně. Možná si říkáte, že ten žluto-zelený kostým taky hří barvičkami, ale jelikož tohle má být opravdu ten Stealth Suit, nějaký utajený, tak Aquaman by asi úplně v té vodě neměl být tolik viděn. Takže v tomhle ten kostým, ta barva asi splňuje ty předpoklady, který bychom od podobného stealth suitu, stealth kostýmu očekávali. Já musím říct, že tenhle oblek jako hrozně kvitu, hrozně se mi líbí, přijde mi fakt hrozně fajn a líbí se mi právě i ta inspirace, která je ale dovedena do takového toho modernějšího luku. Takže v tomhle ohledu fakt paráda. Je teda možný, že to díky tomu, že Jason Momo a cokoliv, co si oblíkne, tak prostě v tom vypadá cool, což jako je prostě nepokrytý fakt, ale jo, sekneme mu to, přijde mi to super a strašně se těším na to, jak tenhle oblek bude vypadat v pohybu a celkově v jakých situacích ho vlastně bude využívat. No a jak jsem slíbil, tak tu máme i třetí fotografii, ta je nejnovější a ta se netýká Aquamena, ale týká se toho, že James Von se vyfotil po boku dalšího z herců, který se vrátili z jedničky a i tentokrát teda se můžeme těšit na Patrika Vilzna jako Orma, tedy Aquamenova bratra, lépe řečeno Ocean Mastera. Možná si říkáte, že jste ho na první pohled vůbec nepoznali, to je pochopitelný, protože je tady extrémně zarostlý, má tady dlouhé vlasy, dlouhé vousy a celkově působí jako nějaký poustevník. To by mohlo odpovídat k tomu, že na konci prvního dílu byl vsazen do žaláře, byl v zajetí a pomocí královské gardy teda si pikal svůj trest. Teď je tedy otázkou, jestli v tom žaláři se o něj nestarali, případně si utekl a snaží se někde žít inkognito. To samozřejmě ukáže až samotný film, nebo minimálně nám to naznačí trailer, takže v tomhle ohledu jsem extrémně zvedav, ale jo, jsem velmi rád, že se Orma nezbavili. Rozhodně bych nečekal a i z těch slov to vypadá, že Orm nebude ve dvojce to hlavní zlo, nebude ten, co by tahal za spíš tady se bude ta pozornost příštit na Black Mantu a někoho nového, ale Orm podle mě třeba ve třetím díle by mohl se hrát docela dost důležitou roli. Minimálně podle komiksu, minimálně podle toho, co všechno on může udělat. Jak už jsem tady naznačil u druhého Šezema, tak druhého Aquamena se máme dočkat v příštím roce, v decembru, na Vánoce, v prosinci. A i když je to docela dlouhá plavba, tak minimálně ten DC fandom nám asi nadělí nějaký první rozpohybovaný záběry, takže já musím říct, že jsem hodně hodně zvědav. Jedničku Aquamena mám hodně rád, podobně jako jedničku Šezema, takže v tomhle ohledu obě dvě tyhle pokračování pro mě jsou hodně očekávány. Tak jo, jestli se tady bavíme o tom, co je hodně očekáváno, tak Matrix tyhle požadavky podle mě nejenom splňuje, ale možná je i převyšuje. Matrix Resurrections, jak zní tedy nově název nového Matrixu, čtvrtého Matrixu, se konečně blíží a už zítra ve čtvrtek, teda nevím, kdy sledujete tenhle mix, ale no prostě z mýho úhlu já točím ve středu, tak zítra ve čtvrtek se dočkáme prvního traileru. Várneři a Lily Vachovská se konečně rozhodli rozhoupat, konečně nám poodhalují první záběry, první střípečky z nového Matrixu a do pytle je to neuvěřitelný nářez. Nejde čistě o ty samotné záběry, které podle mě fakt ve vás evokují něco zase hrozně výjimečného, plus teda to, že cítíte závan nostalgie, ale zároveň ten způsob, jakým rozkopli tuhle kampaň, je naprosto fenomenální a možná až trošku revoluční, tak jak u Matrixu bývá zvykem. Jde totiž o to, že když si zadáte do vyhledávače, do webovek uh, What is the Matrix, tak vám vyjede stránka, klasická oficiální stránka tohoto filmu, kde máte modrou a červenou pilulku. Červenou pilulku a červený teaser vám namlouvá Jahja Abdul Matin, který pravděpodobně podle těch spekulací bude hrát mladší verzi Morfea nebo někoho, kdo je spojen s Morfem. A když kliknete na modrou pilulku, tak se vám zjeví hlas Jonathana Grofa, který teda v tomhle filmu má blíže specifikovanou roli, ale měl by hrát asi agenta. To nejlepší na téhle reklamní kampani je ale ta skutečnost, že pokaždý, když kliknete na tyhle pilulky, ať už je to modrá nebo červená, a vždycky máte nějaký jiný čas, tak reálně ta ukázka se mění podle toho, kdy vy to sledujete. Tam je reálně namluveno 180 tisíc variant tohoto teaseru. Nejde o to, že by každá ukázka po 20 kliknutí měla kupu nových materiálů, kupu nových záběrů. Tam se většinou změní jeden záběr, jeden se trochu rozšíří, případně jsou pětkrát po sobě ty záběry úplně stejný a ten šestý má jednu věc odlišnou. Každopádně už jenom tahle mravenčí detailní práce je něco, co doposud ve filmové. Biznesu nemá obdoby a já jsem neuvěřitelně nahypovaný, protože jsem opravdu celý minulý večer strávil tím, že jsem asi jako 30krát klikal na každou pilulku a dělal si screenshoty, abych dokázal rozkodovat, co přesně v těch záběrech je a musím říct, že ty jednotlivé šoty jsou naprosto fenomenální. Keanu Reeves tu sice vypadá jako John Wick, ale nemusíte se bát, z nějakých uniklých fotek víme, že později se skutečně přetaví v toho našeho Nia, tak jak ho máme rádi, tak jak ho známe, takže ano, později v průběhu toho filmu se pravděpodobně ostříhá a oholí a konkrétně jeho záběry jsou zkrátka dobře naprosto fenomenální. Ty momenty, jak tam prostě zdvihá tu pěst, jak to vypadá, že bude bojovat, to jak tam do sebe cpe pilulku a v zrcadle vidíte nějakou jeho starší verzi, to jak v té klasické akční sekvenci Matrix do něj, tam u té zdi mlátí ten agent v té rychlosti s těma pěstma, to jak tam zastavuje kulky při té jedné davové scéně, to jak tam jako vzchází s tou pěstí nataženou vůči tomu davu, to jak je na té střeše, jak se potkává s Trinity během toho jako krásného záběru, kdy tam prosvítá skrz ty okna to světlo, to jak vidíme i ten fight s nějakým mladým morfem, asi furt, nevíme těžko říct, kdy tam právě v tom dojo je, což připomíná tu jedničku, to jak celkově si to bere právě inspiraci z prvního dílu, kdy vidíme dosti podobné scény, vidíme tam nějakou nespecifiku loď, vidíme tam chobotničky, Jessica Henwick s modrými vlasy, která pravděpodobně tady bude velice důležitou postavou. Samozřejmě nesmím zapomenout i na skutečnost, že Jonathan Groff tady má ty typicky sešity ústa, jako Neo v prvním díle. No a samozřejmě hromady, hromady dalších a dalších záběrů. Celá tahle kampaň, ty střípky záběrů ve vás vyvolávají pocit, že půjde opravdu o něco důležitého, zase o něco legendárního, opět o něco kultovního a já fakt doufám a fakt se modlím, že v tomhle ohledu je to pravda, že skutečně nepůjde o žádný průšvih. Všechny ty různé líky toho příběhu vlastně zatím nejsou vůbec vyvráceny. Teoreticky všechny ty líky, co jsme si tady povídali, tak můžou dohromady fungovat, takže já já jsem prostě úplně, úplně ready. A zítra ve čtvrtek, z mého pohledu, jak vyjde ten trailer, tak nemusíte se ptát, reakce bude, budu se snažit co nejrychlejš. A musím vám říct, že vedle Duny a Bonda je skutečně tohle moje číslo 3. Jasně, je tam ještě ten Spider-Man, to je ta čtverka ale Matrix, Matrix je prostě legenda a v tomhle ohledu já jsem prostě nahypenej. Schválně zkuste na ty stránky, jak jsem tady zmínil, dole vám nechám odkaz, proklikejte si párkrát ty pilulky a zjistíte, jak je to celý naprosto fenomenální. Tolik práce s dvěma týzrama, neuvěřitelný. Co je taky naprosto neuvěřitelný, takže už před 11 lety jsme se dočkali prvních Expendables se Silvestrem Stellonem a hromadou dalších ikonických akčních hvězd. Pak jsme samozřejmě dostali dvojku, která pro někoho byla ještě lepší a zábavnější, a pak přišla trojka, která polevila z toho Erkového ratingu, byla tam snaha o to, aby ten film byl přístupnější a mainstreamovější. No a nakonec to dopadlo tak, že ta trojka vlastně docela vyhořela a vydělala zdaleka nejméně. Ono je to i tím, že vlastně ten film byl podle mě nejhorší z té trilogie. A taky to, že PG-13 prostě u tohoto typu filmu nedává absolutně žádný smysl, protože dnešní mladí diváci, ty se prostě úplně tolik o Sylvestra Stellona, Arnolda Bruce a tak dále úplně nezajímají, že ano. Každopádně po dobu sedmi let, tedy od premiéry toho třetího dílu, se pořád nonstop mluvilo o tom, že někdy v budoucnu vznikne nějaká štverka. Rok poté, dva roky poté, tři roky poté, Sylvester Stallone nebo Randy Coacher nebo kdokoliv, kdo byl v tomhle filmu, v téhle týmovce nějak zainvestován, tak vždycky se jsem tam hodil nějaký drobečky, že na něčem se pracuje. Myslím si, že to nějakých pět let dozadu, kdy se opravdu reálně mluvilo o tom, že čtvrtý díl je na spadnutí, že už se píše scénář a tak dále. Pak se to celý nějak jako zašmodrchalo, zjistilo se, že vlastně se chystá ženská týmovka, kde by se samozřejmě měly objevit takový ikony jako Linda Hamilton, případně Sigurný Vývra a tak dále. A protkalo by se to ještě s nějakýma mladšíma akčníma ženskýma hrdinkama. A pak se i tohle změnilo a nějaký dva roky dozadu jsme zjistili, že se chystá spin o jedné konkrétní postavě, to o Christmasovi a to samozřejmě o postavě, kterou hrál Jason Stedham, protože Jason Stedham, ať už to vezmeme kolem a kolem, tak celkově je zkrátka dobře tou největší hvězdou celého týmu, minimálně teď v tuhle dobu. No a teď po tolika letech různých příprav, protichudných informací a podobně máme konečně jasno. Teda minimálně máme jasno v tom, že se začne už teď v oktobru, v říjnu točit a víme, kdo tam bude hrát a kdo to bude točit. Z těch lidí, kteří se vrátí, tak asi nepřekvapí, že tam bude ta ústřední čtyřice, tedy Sylvester Stallone, vrátí se pochopitelně Jason Stedham, Randy Coacher a Dolph. Langren. Co vás asi bude zajímat, tak kdo tady ty pardály doplní z těch nováčků. No, zatím víme o trojici. Megan Fox, což by měla být nějaká hlavní ženská role, a ano, je to docela zvláštní volba, protože Megan v nějaké akční poloze si úplně neumím představit. Dále se objeví Tonya, což je úplně opak Megan Fox, a naopak tam se těšíme stoprocentně všichni na to, jak tahle indoneská mlátička zase bude nakopávat a jakou choreografii představí. No a do třetice potom i 50 Cent. Ano, slyšíte správně, 50 cent. Nepletu se, tenhle člověk samozřejmě známý skrz svou hudební kariéru, tak už v minulosti několikrát proniknul do filmu, pokoušel se o herectví, sem tam to bylo lepší, sem tam to bylo o něco horší, občas to bylo i tragicky, tak snad si v tomhle filmu vyzobetu svou lepší stránku herectví. Každopádně tohle všechno by měl točit Scott Vaughan, který byl dlouhou dobu právě spojován s nějakýma choreografickými scénama, byl u týmu právě nějakých stuntmenů, tedy kaskadérů a postupně se probojoval v Hollywoodu i k a má na kontě Need for Speed. Což upřímně je film, který není všeobecně moc dobře přijmutý. Já se teda musím přiznat, že tenhle až trochu hate úplně nechápu na Need for Speed, protože ten film ve své době byl podle mě úplně v pohodě. Jako nebyla to žádná Oscarovka, nebylo to nic jako bravurního herci nebo scénář v tomhle ohledu takové jako průměr, ale na druhou stranu to přesně splnilo to, co bych odčekával od adaptace značky, která je prostě o závodění. Na auta se dobře dívalo, bylo to skvěle ozvučeno, ty automobilové honičky měly šťávu, energii, měly drive a ve výsledku i ty bouračky byly prostě fakt super a co víc očekávat od Need for Speed, že ano. Za mě ten film byl fakt úplná pohodová šestka, šestdeseti a úplně nechápu, proč je to takhle zatracovaný. Scott Vaughan od té doby toho příliš nenatočil, ale teď dostane šanci se snad trochu vykoupit. Co se týče toho, o čem to vlastně bude, tak tady vás bohužel zklamu, protože zatím to vypadá, že sice půjde o nějaký jako poloviční pokračování, tedy něco na způsob Expendables 4, ale spolu s tím to taky vypadá, že hlavní úlohu převezme právě ten Christmas, ten Jason Statham a bude hlavním aktérem. Tak jak v trilogii byl hlavním aktérem ten Sylvester Stallone a ta jeho postava toho Barryho, nebo jak se jmenoval, tak teď by se to mělo předělat právě na Christmase, protože logicky chtějí využít to, že Jason Statham je mnohem větší hvězda. Takže jo, vypadá to, že se spojili vlastně dva nápady, ten spin-off s Christmasem plus teda klasická čtvrka a pokusí se udělat nějakého hybrida. Tak snad to vyjde, snad to bude v pohodě. Jak už jsem řekl, tak v říjnu, v oktobru, tedy za měsíc, se začne natáčet. Vypadá to, že opět bohužel zavítají do maďarských hranic, kde teda se točily ty předešlí díly, což úplně jako nepůsobí na plátně hezky tady ty lokace, působí to dost levně, většinou se tam točí všechny Bčka, tak uvidíme, jaký bude tady rozpočet a koho všeho se jim podaří nakonec překecat do toho, aby se do tohoto filmu podívali. Protože Expendables byli vždycky o tom, že se tam objevila hromada nějakých kamejí, nějakých jako starých kultovních hvězd, tak uvidíme, jestli to bude i v tomhle případě, anebo si se rozhodnou jít trošku jinou cestou. Za mě ale docela očekávání. Já musím říct, že Expendables minimálně jedničku a dvojku mám jako hodně rád. A, i když trojka teda už je jako dost slabá, což mě mrzí, protože tam byl Antonio Banderas, kterého já žeru, tak doufám, že ta čtvrka bude o něco lepší, že se jim povede zase skočit na ty správné koleje. Minimálně Tony je skvělý, takže ten by se mohl postarat o aspoň jednu dobrou akční scénu. Nic víc si nepřeju. Co bych si přál ve velkým, tak jsou hromady pokračování u hromady filmů, který buď třeba nevydělali a díky tomu teda pokračování nehrozí, anebo třeba se nesetkali s nějakým diváckým přijetí. No a v světě div se, teď to vypadá, že Jungle Cruise, expedice džungle, která za prvý nevydělala a za druhý má relativně průměrný až lehce nadprůměrný průměrný skóre, se dočká pokračování sequelu druhého dílu. Důvod, proč je to takový velký překvápko a proč vlastně to spousta lidí do úplně nechápe, tkví právě v těch penězích. Já se teď trochu omlouvám za tohle finanční okénko, ale kdo mě zná, minimálně kdo poslouchá na streamech moje kidy o tržbách, tak ví, že já si v tomhle trošku ujíždím a pojďme se ponořit do expedice džungle a o tom, proč to vlastně nedává skoro vůbec smysl je teda nutno říct, že expedice džungle podle všeho stála 200 milionů dolarů. A to se bavíme pouze o rozpočtu, pouze o platech pro herce, pouze o trikách a tak dále a tak dále. Není v tom započítaná reklama. Reklama u takhle velkých filmů většinou bývá kolem 100 milionů dalších. Takže v tomhle ohledu dejme tomu, že ten film stál cca 300. Film v kinech dal v USA nějakých 100 mega a vypadá to, že skončí někde u 120 a ve světě nemá zatím ani tu stovku. Ty tržby jsou zkrátka dobře celosvětově kolem dvou stovek a vypadá to, že maximálně to skončí někde u 250. A pokud si pamatujete nějaké moje poučky o tržbách, tak víte, že sice to má nějaký rozpočet, ale v kinech to potřebuje vydělat minimálně dvakrát tolik, lépe řečeno dva a půl násobek, to je taková ta ideální hranice skrz tu reklamu. Každopádně dvakrát tolik. Tím pádem by Jungle z Expedice džungle musela mít minimálně celosvětově 400 mega aby svým způsobem byla v plusu. A to jsem ještě tak hodnej, že do toho nezapočítávám tu 100 milionovou reklamu a taky tu skutečnost, že Emily Blunt a Rock jsou velký hvězdy a že opravdu tady mělo jít o nové piráty z Karibiku. Jo, tohle všechno beru teď stranou. Ano, k těm nějakým 250 milionům, ke kterým se to asi dodrápe, toho výdělku, se můžeme podívat i na Disney, Plus, protože na Disney Plus pochopitelně jsou taky nějaký výdělky, protože ten film šel právě i souběžně s kinopremiérama, tak šel souběžně i na Disney Plus. A tam teda za nějaký ty poplatky si tenhle film údajně koupilo tolik lidí, aby to o úvodním víkendu dalo 30 mega. Z nějakých propočtů analytiků skrz Black Widow a tak dále si můžeme odhadnout a typnout, že se tyhle tržby rozšířily po těch dalších a dalších dnech na maximálně 70 mega. Tím pádem bychom byli ve výsledku někde na 320. A to tady opravdu počítám s tím, že to dá těch 250 v kinech a že to dalo těch 70 v tom Disney Plus. Mohlo to dát totiž ještě mnohem, mnohem míň, protože hromady zdrojů se v tomhle liší. Pořád jsme tím pádem v mínusu o nějakých cca 100 milionů, když ještě vezmeme v potaz reklamu. Takže já se ptám, jak je možný, že tenhle film dostane pokračování, zatímco jiné filmy podobně jak Jungle Cruise prodělá kalhoty a stejně to pokračování nedostane. Disney vlastně letos udělal už jedno podobně překvapující rozhodnutí, když řekli, že chystají pokračování Cruelly. Cruella ale má výhodu v tom, že stála jenom 80 mega, že tam i ta reklama samotná nebyla tak drahá a že ten film pouze v kinech dal 200 mega, což je pořád lepší bilance, protože 80 80 plus 80 máte 160, pořád je tam nějaká jako mezera mezi tím, i když v kinech se spíš jenom zaplatili jako ty náklady, je to na nule a až na Disney Plus šli do plusu, ha, Disney Plus Plus, no, každopádně chci říct, že tam to dává trošku větší smysl, i když ten film by za normálních okolností bez covidu rozhodně dvojku nedostal. No a Jungle Cruise je podle mě úplně stejný případ a tady spíš asi jde o to, že tomu dává nějakou druhou šanci a nechtějí to úplně zabít. Fakt doufám, že když teda vidíme, že tohle se dočká pokračování, když to má tak špatný tržby a já si myslím, že ty tržby jsou fakt fakt špatný, jako na tenhle typ filmu je to fakt špatný, tak doufám, že Warneri budou podobně hodní a neodepíšou třeba Dunu, která podle mě tak asi úplně nevydělá hezký peníze. Jinak, co se týče samotného pokračování, tak Disney sice Ofiko řeklo, že jsou nějaký přípravy, že se má vrátit do Rock, Dwayne Johnson, samozřejmě se vrátí i Emily Blunt a taky by se měl vrátit i režisér prvního dílu, tedy Jaime Colet Sierra, který teda kromě toho dělal s rokem teďkom i na Black Adamovi, teda furt na něm dělá. No zkrátka dobře, považuji to za takový hodně zvláštní bizar, než bych to tomu filmu vyloženě nepřál, jenom si myslím, že jsou tu úplně jiný typy filmů, které by si zasloužili nějakou druhou šanci, než zrovna tohle, což byla taková sáska na jistotu. Tak určitě dejte vědět, proč vy si myslíte, že Disney dává Jungle Cruise druhou šanci a jestli máte nějakou úžasnou teorii, nějakou úžasnou spekulaci, která by tohle všechno vysvětlila. Protože já, alespoň z pozice čísel, jsem z tohoto docela jelen. Velký úspěch, alespoň sledovanostní, byl pro Netflix Extraction, vyproštění s Chrisem Hensworthem, který producentsky zaštiťovali Rusovci a zároveň to dělal sam Hargrove jako režisér, který v té době se etabloval právě jako režisér, protože do té doby pracoval spíš na choreografii, na nějakých kaskaderských kousích a tímhle si tak trochu splnil svůj sen. Pokud bychom z Extraction měli něco vytáhnout, je to právě ta akce, jsou to ty záběry právě bez střihu, je to ta choreografie a je to ta energie, která v těch akčních scénách je. Čili v tomhle ohledu to splnilo a vyplnilo takový ty kvóty té jednohubky. Přišlo to úplně ve správnou chvíli, kdy na Netflixu to vypustili v momentě, kdy vlastně byl první měsíc covidu, kdy se všichni vrátili domů a všichni byli zavřeni, takže jo, udělalo to enormní čísla. Myslím, že nějakých 90 milionů lidí, 90 milionů uživatelů to vidělo během nějakých prvních dnů či týdnů, takže opravdu velký velký úspěch. Není se proto čemu divit, že schválili pokračování. A už teď víme, že tohle pokračování zamíří s natáčením ne do Austrálie, tak jak bylo původně v plánu, ale k nám do České republiky. Ano, dámy a pánové, v nadcházejících týdnech až měsících buďte ostražití, více jste z Prahy, případně co máte cestu do Prahy, protože je dospravděkolně. Podobný, že někde uvidíte ať už Rusovce, kteří se pochopitelně jako producenti vrátí. A je teda nutno říct, že Rusovci tady byli nedávno, protože pár týdnů dozadu tady dotočili pod Netflixem do Greymana. Každopádně kromě nich v České republice asi uvidíte i Chrise, Hemswortha a celkově kohokoliv, kdo v tomhle pokračování hrát bude. Zatím se pochopitelně neví, kde přesně se bude natáčet, neví se ani to, kdy se bude natáčet, ale Chris Hemsworth minimálně tenhle týden na Instagramu začal workout, kde teda maká a pracuje na tom, aby jeho svaly byly pořádně pompou právě pro natáčení Extraction 2, přímo to tam zmiňuje v hashtagách, takže jde vidět, že už se připravuje plně na to natáčení, s tím, že on by v listopadu, v novembru letošního roku měl začít točit v Austrálii dalšího Mad Maxe, tedy Furiozu, ten prequel o téhle postavě, ale jelikož se teď v Austrálii strašně pokazil covid, jelikož teď je tam všechno úplně v těch nejhorších možných faktorech, v těch nejhorších číslech a nejhorších grafech, a opravdu to tam je teď úplně kriticky ta situace, tak to vypadá, že dost možná se ta Furioza s tím natáčením od Díky tomu právě se nebude točit Extraction 2 v Austrálii, protože tam je ta situace takhle špatná a místo toho teda půjdou k nám do České republiky. Což upřímně nevíme, zjistí polepší, ale jo, minimálně z těch produkcí, které tu byly, tak to vypadalo, že ten COVID je nijak u nás neovlivnil, tak snad to tak bude i s Extraction. Kromě skutečnosti, že se vrátí Chris do hlavní role a kromě toho, že se vrátí i producensky Rusovci, tak zatím dál nic nevíme. Nevíme, jestli půjde o prequel, jestli půjde o přímý pokračování, protože konec jedničky byl takový dost Dost lidí úplně neví, jak se to má interpretovat, i když podle mě to až tak těžky na interpretaci není, ale OK. No a nevíme taky toho režiséra. Sam Hergrave sice říkal, že by se dvojky rád chopil, vypadá to, že se bude podílet na akčních cenách, ale zatím není oficiálně upsán. Tak uvidíme, jestli se teda upíše, jestli to padne, jestli si plácnou, ale já si myslím, že jo, že v tomhle ohledu jenom se čeká na nějaký oficiální stanovisko, až to budou moc všechno oznámit a rozjet. Každopádně tohle natáčení je dobrý hlavně pro nás, pro naši zem, pro naši kulturu, protože se zase díky tady tomu natáčení, díky dalšímu velkému filmu tady, i když to je spíš jako díky Netflixu, protože Netflixu se tady u nás hodně líbí, tak samozřejmě díky tomu se zase u nás bude trošičku víc mluvit právě v Hollywoodu, takže tohle určitě udělá všem velkou radost. V momentě, kdy se dozvíme, kdy se bude točit a kde přesně, tak určitě to budu zase nějak jako ventilovat, budu to nějak informovat, ale připravte se, že to bude asi dřív, než byste čekali. To, že vzniká nový remake Resident Evilu, to, že po Miliovič se skutečně podíváme znovu do Raccoon City, ale trošičku víc se to bude týkat těch her, trošičku víc se to bude chtít právě blížit té věrnější adaptaci než tomu šílenému Braiglu, co se dělo právě v té šestidílné sáze. Ta byla fakt jako šílená. To ani s Resident Evilem skoro nemělo nic společného, hlavně v těch pozdějších dílech, kromě nějakých kamejí. Každopádně jo, určitě víte, že se chystá tenhle nový restart, ten nový reboot a určitě víte, že jsou tady prostě nějakým způsobem ambice, aby to potěšilo hlavně ty hororové fanoušky a hlavně fanoušky prvního Resident Evilu herního dílu. Každopádně, když se vypustili ven první fotky, které odhalují ten casting, který ukazují právě ty herce a ty postavy, tak se spíše roztrhla taková pade na pade debata, že to vlastně může dopadnout ještě mnohem hůř, protože teď to naopak připomíná tu hru, ale tu hru to může ještě víc skazit, oproti tomu, co ty minulý filmy, který vlastně si šli úplně svou cestou a díky tomu tolik lidí nenaštvali. Tak těžko říct, jestli tohle nebude právě pro ty fanoušky ještě horší varianta. Každopádně z těch prvních fotek si můžeme prohlídnout postavy, jako je Claire Redfieldová, kterou si zahraje Kaja Scodelario, kterou si můžete pamatovat třeba z Pirátů z Karibiku 5 nebo třeba z Kořisti. E, vidíme tu i Leona s. Kennedyho, který si zahraje Avan Yogia, aspoň doufám, že to je Yogyha nebo Yogia, e, což teda bohužel je tak trochu miscast, protože opravdu není vůbec podobný Leonovi a chápu, kde se bere nějaká ta nevole. Na druhou stranu si myslím, že je to vlastně docela šumák. Pokud ten charakter bude dobře zahraný, pokud ten charakter svým způsobem bude mít to charisma Leona, tak by to vlastně mohlo být v pohodě. Viděl jsem zrovna tady na tuhle konkrétní postavu hromady nějakých vtípků, meme, nějakých jako joků. Chápu proč, protože je to docela jednoduchý se do toho trefovat. Na druhou stranu, já se nechám rád přesvědčit o opaku třeba ve filmu. No a pokud to bude špatný, tak to prostě bude špatný. Dále tam vidíme Alberta Veskra, kterého si zahraje Tom Hopper, kterého si asi teď nejvíc budete spojovat díky Umbrella Academy, případně jste ho mohli vidět v Black Sales pod černou vlajkou. Dále vidíme Jill Valentinovou, kterou si zahraje Hannah John Kamen, která není úplně takhle známá, a Chrise Redfielda si zahraje Robbie Amel, který je takový trošku spíš bečkovějším hercem, hraje občas v nějakých seriálech od CW, případně sem tam zaboduje v nějakých menších nízkorozpočtových projektech, jako je Upload od Amazon Prime Video, nebo měl taky vedlejší roli v obou dílech Babysitter od Netflixu. No a pak tu máme i tenhle ohavný obrázek Lisy Trevorové, kterou si zahraje Marina Mazepa, kterou ale pravděpodobně vůbec nepoznáte, a která by tady údajně v tomhle filmu měla mít nějakou ústřední roli a bude se to dost točit kolem ní. Fanoušci hry asi tak nějak jako tuší, odkud vítr vane, no a ti, kdo netuší, tak se budou muset potom na konci roku přesvědčit sami o výsledku. Tenhle film je na starost režisér Johannes Roberts, který dělal oba dva díly toho žraločího thrilleru 47 metrů a dělal třeba i dvojku Oni, noční kořist. Takže jo, ne úplně takový ty Ačkový věci, spíš Bčkový, spíš takový hororovější, thrillerovější a vlastně ne úplně, že by pracoval s velkým rozpočtem. Takže uvidíme, tohle může jedině mile překvapit, ale zatím teda to nepůsobí úplně jako mací projekt a jako něco, co by fanouškům mělo dělat Nějakou extrémní radost. Tak snad se pletu, snad to bude v pohodě, nakonec to bude velký překvápko A všichni toho 2. prosince, 2. decembra budeme šťastní z toho, jak se tenhle nový pohled nebo ten nový restart Resident Evil značky filmové povedl. Ale taky to může dopadnout úplně hrozně, že ano? Tak určitě dejte vědět, co vy, co vy a první fotky, jaká postava se vám líbí, jaká naopak vůbec ne, ale myslím si, že o Leonovi asi není potřeba úplně psát, to je mi jako jasný už teďkom, aniž byste to psali. Každopádně. Já chci věřit, já chci věřit, ale... Je to těžký. No dámy a pánové, a jsme na samotném konci. Ještě předtím vám dole nechám tři trailery. Tři trailery na takové podle mě docela očekávané věci. První je Will of Time od Amazon Prime Video, což je ta fantasy kolo času nebo adaptace tady té knižní ságy kolo času, která mě ale upřímně extrémně zklamala. Tu ukázku jsem probíral už na Twitchu, na streamu a jako působí to prostě hrozně, hrozně teen, hrozně barvičkově a připomíná to spíš prokletou nebo dopis pro krále, než třeba zaklínače nebo hru o trůny, takže tady mě to docela do... Dost Dále vám tam nechám trailer na třetí sérii Sex Education, která už se blíží za pár Máme na Netflixu. Ten trailer je podle mě docela super, možná odhaluje trošičku víc, než bych si přál. Je tam několik náznaků toho, co asi přijde, takže spíš na vlastní nebezpečí, pokud se chcete trochu nalákat na třetí sérii sexuální výchovy. Ale za mě je velice dobrý seriál, oblíbený seriál a mám ho hrozně moc rád. A jsem strašně zvědavý, jak to s Erikem, Adamem, Otisem, Maeve, Jacksonem a dalšíma bude dál. Takže jo, určitě klikněte a určitě se podívejte. No a třetí trailer, ten se potom týká zase toho dalšího Disney Plus speciálu na téma Star Wars a je to věc, která by si měla právě dělat tak trochu strandu z hororovějšího pojetí Star Wars, protože to bude vypuštěno 1. oktobra, 1. října, je to teda Lego Star Wars s tím, že teda tam budou spíš záporáci a bude to takový halloweenský nebo zkrátka dobře takový strašidelný, ale pochopitelně v tom typickým Lego stylu, v tom typickým Lego humoru. Takže určitě pokud máte rádi tyhle speciály, tak mrkněte, dole vám nechám odkaz. Těch trailerů vyšlo samozřejmě mnohem, mnohem víc, ale není úplně čas tady řešit všechny starší věci. Když tak skočíte určitě na ten Instagram, na novinkový Mix Plus, kde pravidelně informuju i mimo právě tady ty věci, které probíráme tady, je tam toho mnohem, mnohem víc a dozvíte se tam všechno tak trochu dříve, protože to video pochopitelně nějakou dobu trvá. Stejně tak mě udělá radost, když skočíte potom i na samotný osobní Instagram, kde se zase dozvíte, proč třeba nejsou videa nebo co se zase děje, že ten YouTube je takový mrtvej, takže tam se vždycky všechno dozvíte. No a jo, já budu moc rád, když darujete tomuhle mixu nějaký palec nahoru, pokud se samozřejmě líbilo, napište mi, jaká zprávička vás nejvíc zaujala, jaká zpráva byla pro vás ta nejvíc top noč, případně co vás tady překvapilo, šokovalo nebo naštvalo. A pochopitelně budu moc rád, když dáte i odběr, případně budete sdílet tohle video mezi další nerdy a mezi další kámoše. Závěrem doporučuji hodit follow na mém Twitchi, kde pravidelně streamuju, kde máme živá vysílání, kde se společně bavíme o různých věcech. Stejně tak budu rád, když skočíte potom dole při těch odkazech na Discord, do naší skupiny, kde se taky furt o něčem bavíme. Případně budu rád, když popřemýšlíte o tom, jestli mě nepodpoříte v rámci Patreonu vždycky tam je nějaká ta částka minimální, kterou můžete posílat e, každý měsíc, případně jenom jeden měsíc, to je čistě na vás. Každopádně, díky všem, kdo takhle učinili, díky všem, kdo mě takhle podporují. Je to fakticky velká paráda a velká úleva, že člověk nemusí úplně všechno extrémně hrotit a řešit. Takže díky moc, ode mě by to bylo pro tenhle mix úplně všechno. Mějte se moc hezky. Dole nezapomeňte ten odkaz na D Agostini na Batmana. A já se s vámi rozloučím. Mějte se fanfárově, mějte se krásně a uvidíme se nebo slyšíme zase někdy příště. Nebo taky ne.